Občas se to stalo. Aha. Asi 60krát přímě, ale a tak jsem, to jsou dobrý peníze. A už to cinká. Ty vole, to bylo hrozný, ale to bylo hodně špatné, se napiju, jo. Čus, se jmenuji Marcek a vás tam u dalšího podcastu, tentokrát už to 7. epizoda. A mým dnešním hostem, jak už jste mohli z názvu podcastu poznat, je dneska Syrax. Čau Syraxi. Čus. Pokud nám neznáte Syraxe, tak dneska se o něm samozřejmě dozvíte spoustu zajímavých věcí a určitě byste měli vědět, že Syrax právě hájí aktuálně barvy týmu Sinners a tím pádem se pohybuje na špičce naší Rocket League scény a je to velmi, velmi dobrý mechanický hráč, takže dneska s tady Syraxe vyspovídáme, pobavíme se o fakt zase zajímavých tématech, které by vás mohly zajímat a mohli by vás případně namotivovat ke hraní, případně k nějakému tomu zlepšení a tak dále. To už je potom na každém, co si z toho kdo odnese. Každopádně, než se na to vrneme, tak si zkontrolujte, zda máte u mě odběr, případně můžete mrknout na naše sociální sítě, které tady vidíte dole pod našima webkama. No a pokud stále nemáte třeba, pokud stále máte zájem třeba o merch, tak už bohužel mikiny jsou vyprodané, ale trička stále ještě dostání jsou, je tam teďka nějaká sleva, takže pokud vás to zajímalo, tak mrkněte na můj Discord, dole popisku, všechny sociální sítě, jako vždycky. Takže děkuji moc všem za podporu. No a ještě chci připomenout, že kromě YouTubeka, tak podcast běží i na Spotify, takže každý si může vybrat, co preferuje raději, takže nebudu to už dál okecávat, jdeme na to. Tak jo, Syraxi, jaké byly tvoje začátky, jak ses k Rocketu dostal? Povídej, jak jsi to měl ty? No, tak já tam v podstatě hrál jenom Minecraft celou dobu, na začátku. Minecraft, jak no. Jo. A pak jsem se jako postupně dostal na YouTube a samozřejmě, myslím, že každý oldschool hráč zná sérii Flygun z Teragdary, jak hráli Rocket League. Yes, tak, yes. Vždycky každý den, co vyšlo video z Rocket League, tak jsem ho viděl. A tak strašně mě to bavilo, že jsem si o to řekl rodičům, ať mi to koupí, tak jsem to dostal. A prostě už od té doby jsem vlastně do toho zapálený. A kdy to bylo třeba? Jaký to byl rok? Nebo pamatuješ si? Myslím, že to byl nějak konec 2016, nebo? Jo, myslím, už... že to prostě zima nějaká 2016, to je, nevím přesně kdy. Takže to bylo asi vlastně až rok po vydání, nějak to bylo asi už. Takže už vlastně nějaká lanka byla, to jsem ještě vůbec ani nevěděl, že něco takového bylo, ne? Myslím, 2016 lanka, jaro, to vůbec neměl tušení, že něco takového už se hrálo, takže jsi vlastně do toho skočil až docela pozdě, no, jako, takže. A tak jako, co dá pochopit, Minecraft better, že jo? Ale taky jsem na tom začínal úplně každý, jako, takže to je úplně jako jasný. Jinak začal si hrát teda koncem roku 2016, začal si hrát pro zábavu, jakože hnedka jako takhle. Od začátku tě vlastně jenom z toho hrál jako for fun a nenapadlo tě někdy, že bys mohl být tam, kde jsi teď? Ne, vůbec. Já jsem už od začátku prostě mě to bavilo, tak jsem for fun, i když jsem měl 30 fps, ale prostě mě to bavilo trefovat balonek. Fotbal nehraješ nebo tak? Nebo jestli to měl tam nějaký vztah k tomu takhle? Fotbal nehraju, ale jako líbí se mi fotbal. Okay. Jako baví mě se na to dívat. A kdy byl tvůj první turnaj? Nebo kdy jsi řekl, že to zkusíš nějak jako... Netušíš, jako je to těžká otázka, ale třeba aspoň třeba po jaké době? Já myslím, že určitě 2017-18 to bylo. Určitě nějaký taky ten 2v2 Grunex, nebo co to bylo, mám pocit, co hráli, tak to byl jeden z nich. Jo, takže pořád to byl takový tenhle for fun, jestli to bylo 2v2, tak to je pořád takový ještě, není to tak kompetitivní jako ty 3v3, takže to právě zkoušel, jasně no. No a pamatuješ si na svůj první tým? Takový vážnější, to třeba? První vážnější tým? No, jako, no, to bylo... jak to bereš, no. Jako, jestli se ber jako úplně nějaký jako vážný tým. Třeba tak tým, se kterým si začal hrávat turnaje třeba, jako takhle prostě, no. Tak to jo, tak to byl tým s Dreamsem a Sunwayem, Nessus Gaming, 2019. Yes, to pamatuju, i to Orgus pamatuju. Jsme hráli Grunex a vždycky jsme chytli vás v druhém nebo prvním kole. To byla zábava. Ty vole, no tak to asi byla zábava, no. Ale myslím, že takhle to cítil úplně každý, no, kdo nás potkal, jako začátky... Jsou vždycky krušný, no. A bylo to někdy close, nebo měli jste z toho někdy nějaký jako dobrý pocit třeba, nebo když jste třeba chytli nějaký dobrý tým, jestli jste z toho měli třeba jako pocit, tyba nebylo to tak špatný, jako dostali jsme třeba 5-0, ale i tak si myslím, že příště bychom je mohli dát, nebo potrápit. Jo, tak určitě, my jsme nás občas i porazili třeba taky. No, prostě dvakrát, třikrát. Neříkej to nahlas tady vůbec. Ty vole. Tak těch 12 turnů, co jsme proti vám dělali, tak jsme 2-3 proti vám vyhráli, no. Ale ty pak konečně prohráli v finále, nebo něco. Ty vole, jak je to takový trapas, no tak to je dobrý, jo. Ne, ty vole, však to je nice, ale že tak dali jsme šanci, abyste to, abyste se na ty turné nevysrali, že jo, tak jsme museli trošku. Jo. Ne, tak to už jsme byli GCčka, takže jako. Jo, tak to potom, jo, tak to už je potom. Bylo to closer, no. Mhm, určitě, no. Ještě mě zajímá, to mě jsme to nikdy moc nepřemýšlela, teďka mi to napadlo, kámo, ještě chvíli před podcastem mě napadlo, proč vlastně se jmenuješ Syrax? Jak ta přezdívka vznikla? Abych byl úplně upřímný, tak nemám sebe menší ponětí, jak jsem na to přišel. Ty vole, vůbec nevíš? Fakt, nemám tušení, nevím, jestli jako se mi to zdálo, nebo já vůbec nemám tušení už. Zdal jako nějaký random nickname generátor, nebo? Je dost možný, že to mělo něco společného s tím Minecraftem. No já se taky, třeba jako právě, že spojitosti s Minecraftem jsem to měl i já, kdy dřív, já jsem byl jako varazák, že jsem hrál jako, neměl jsem ofiku Minecraft, že jo, kdo jo, tenkrát, moc lidí ne, si myslím. A byl web, kde byly skiny Minecraftový. Tak já jsem chtěl hrát s klasickým Stevem, že jo, tak jsem plně hledal nějaký ty weby a já už nevím, jak to přesně fungovalo, ale fungovalo to tak, že každý ten skin měl nějaký jméno a oh my god, a s tím jménem jsem potom hrál, jakože měl jsem ten skin, ale musel mít to jméno. To je dost možný, že jsem z toho, protože to jsem nějak MC League, nebo něco takového. Já si fakt surfám, to je mega dávno, jako. Je dost možné, že tam, já myslím, že tam byly jako Origo účty a ty jsi jako ukradený samozřejmě a jako ty jsi vždycky zkoušel ty nicky a je dost možný, že jediný nick, co fungoval, tak byl ten Syrax rovna. Takže no ty vole. Jako je dost možný, že jsem použil Syrax a pak vlastně asi už jsem se toho nechtěl zbavit, takže asi. No je to možný, no. Já jsem právě tam získal, tam bylo, pamatuju si to teďka ty nicky, jsem se jmenoval Apollo 381 a pak tam byl ještě jeden skin a to byl Slzaki 121. Asi ty nicky doteďka mám tu nechápu, je to úplně k hovnu, ale pamatuju si to prostě. Takový sračky. Tak, ale asi je dost možný, že to tady tím. Abych se ani nedivil. Ok. Ty hraješ od začátku na ovláči, nebo jsi zkoušel keyboard? Tak úplně na začátku jsem měl keyboard, ale pak jsem dostal ovladač, taky ten nadrátový 360-kový. A vlastně od té doby už jsem jel na ovladači. A na jakým? Ze začátku to byl ještě na Xbox 360, taky ten drátový. Se vždycky propojila a teď mám DualShock 4. Aha, takže jsi přišel, takže ty vlastně přišel z keyboardy na Xbox a potom ještě na PS. No já jsem to měl tak, že já jsem vždycky dostal ovladač a on se rozbil vždycky. A tak jsem... nějak se rozbil. No, tak jsem vždycky pak skočil zpátky na klávesnici, to bylo hrozný. Pak jsem dostal další, pak se to opakovalo a pak jsem dostal nápad, že bych chtěl zkusit ten DualShock a vlastně od té doby už jsem na DualShocku. Ok. No a máš jako takhle jako pocitově, nebo jako si tak jako vzpomeneš, asi nevím jak dlouho měl možnost hrát na tom Xboxovým, ale já nevím, ani nevím, jestli to tenkrát nějak vnímal teda, ten rozdíl herně, ale jako kdybys to měl jako, kdybys měl jako říct, jako, který ovláč je pro tebe jako, jako lepší, jako takhle pocitově, tak je to teda PSko podle tebe? Jako preference to je, ale podle mě to je PSko, protože Xboxové ovláče mají, jak je D-pad na PSkovém, tak tam je ta páčka a vlastně ta páčka je jakoby nahoře. A pro mě to bylo lepší, když to jako vedle sebe, že vlastně můžu to držet jako rovnoměrně, že nemusím jako mít nějaký speciální grip. Yes. Je to taky přirozenější, no, určitě. A mě hlavně, já jsem zkoušel Xboxové, je to samozřejmě to jako už hrozně o zvyku, ale Já když jsem to zkoušel, tak vůbec, jako já jsem zvyklý, co bude na PS, a pak jsem zkusil Xboxový a hrozně mi vadila ta citlivost těch zadních tlačítek, jako jak máš R1, R2, L1, L2, tak tam bylo takový strašně, je to úplně jiný, no, jako tam jsem viděl asi ten největší rozdíl, co mi jako trochu vadil, ale to je hodně o tom zvyku, no, ale dá se rád na všem, no, takže hlavně asi, nebo zkoušel jsem někdy nějaký úplně takový ten shit, který nebyl ani Xbox, ani PS, prostě nějaký úplně za 3 kila, ty vole, úplně nějaký shit, to ne, jako značka neznámá, prostě úplně nějaký no name. Zkoušel jsem. Myslím, že to byl Tras a tam, já jsem ho dostal, on byl taky malý a tam byly nějaké dvě možnosti nastavení, tak já jsem ho dostal, potom Xboxovým a mě strašně pomalu zjel autíčka, co to je? Jako já jsem nějaký pomalý a pak jsem si všiml to prostě toho nastavení, tak se to přepla, najednou jsem byl rychlejší, tak jsem říkal, to je nějaký mega special ovladač. Tyba. OK, zajímavé nastavení. Protože co to bylo za nastavení, jakože to bylo, jako co to přepínalo vlastně? Tam byla nějaká kontrolka, no to prostě přepínalo nějaké 2 mody toho ovladače, já vůbec nevím, co to bylo už. Aha, to jsi jako měl jako poloviční jako stisk toho tlačítka, nebo jako, a pak najednou bylo. Jo. Asi jo. Tak to je docela zvláštní, no. Ty jsi doteď nebyl nikdy na žádné lance, nemáš žádnou offline experience vůbec. A čím to je? Myslíš, že jako je to tím, že jsi tenkrát ještě nebyl tak dobrý, nebo to bylo třeba věkem, nebo tak, jakože jsi nemohl? No, bylo to určitě věkem, protože já jsem měl mega jako nepodporu od tady tohle, od našich, do začátku. K tomu se ještě dostaneme. Ale postupem času potom už se to zlepšilo a pak, když přišli Sinners, tak už teď je to úplný opak, teď je to 360 totální. OK. A mrzelo tě to hodně? Nebo jako hodně se tam chtěl podívat na nějaké lanky? Jako mrzelo mě to, ale jako vždycky samozřejmě doma byly nějaký scény z toho, ale jako přešel bych bez toho. Dokud to nezkusíš, tak nevíš, co přicházíš, jako no. Já vím, no. Právě, takže možná proto by bylo jednodušší, no, takže. A teďka už měl jsi nějaký bootcamp, nebo něco offline už, jako takhle myslím, jako ne, lanka to určitě nebyla, ale jestli jsi měl třeba už se roz nějaký bootcamp, nebo něco, kde jste mohli být třeba jako tým spolu? Osobně? Jak jsme měli Shadowa, tak jsme vlastně naši CSkaři hráli v Praze, hráli teď nevím, co to bylo, myslím nějaký ESL Pro League a hráli proti G2, tak vlastně organizace jako nám vlastně jako by udělali místo přímo v nějaký restauraci. Jo, vím. Jsme se tam šli podívat na to, do Prahy, to bylo úplně poprvé se Shadowem a teď nedávno bylo v Liberci, jsme se fotili, takže jo, jsem byl i na tom bootcampu a vlastně poprvé úplně. Jak to šlo, jak se cítil, nebo? Jak se ti to líbilo prostě, no. Jako je to úplně, to je nepředstavitelný, jako to je úplně šílený, co to je. Jako, když jsem poprvé tohle hrál, tak jsem jako ani nevěděl, že něco takového vlastně může existovat. A už jako ten moment, co jsem tam vstoupil, tak tam jsem viděl vlastně tu místnost, tak to bylo úplně šílený pro mě. Yes. To je taková úplně, jako tě to ještě brutálně namotivuje, jako když prostě nechceš, že tu má, teď máš kolem sebe to zázemí jako takhle a můžeš se jít s těma hráčima, tak úplně to jako úplně jinak, no, to je skvělý pocit, jako, tak jak jsem teďka byl poprvé v Esuba Houseu, tak taky šílený to zázemí a ty prostory s těma počítačima, strašně to vypadalo hezky a hraje se tam úplně jinak, jako fakt, že se obecně hraje offline, jako ne z domu, ale někde buď už na tom bootcampu, nebo na nějaké lance se mi hraje vždycky jako líp, no. Jsem takový LAN boy, takže na to se vždycky těším, no. Aktuálně teda hájíš barový Sinners, jak seš tam zatím spokojený? I když teda bylo zatím jenom párkrát, jste se viděli, tak už tam seš delší dobu. Jak dlouho konkrétně? Je to od léta minulého roku, srpen, mám pocit, jo, srpen jsem nepodepisovali, takže už je to teďka to bude dlouho. 6, no půl roku, asi víc jak půl roku asi. Jo, půl roku, kolem půl roku. A jako je to jako přístup, organizace jako úplně výborná. jako je to, mají to dobře udělaný. Mm-hmm. V podstatě cokoliv, jakýkoliv problém, co je, tak vždycky rychle vyřeší. A prostě je to úplně, zase úplně, když jsem tohle hrál poprvé, tak jsem nevěděl, že vůbec nic takového může být. Nebo že já se tady dostanu vůbec. Mm-hmm, jasně no, to věřím, to jako určitě má své kouzlo teďka, no jako pro tebe. Hlavně to je pro tebe úplně první tým jako takhle nějaký, a to je ještě mega, mega dobrý tým, takže jako je to šílený skok pro tebe tady v tom. No to je šílený skok, no. Ty jsi měl vlastně předtím, vlastně pamatuju si, že předtím jsi měl tým, jako, s kterým jsi hrál celkem dobře, měl jsi s ním dobré výsledky a to byl tým Symphony, tenkrát v SL League. Mm-hmm. To si hrál s Grankem a Toxem. Bylo s Grankem a Toxem, jo. Jestli si to jmenuje. A to jste tenkrát mega, to jste tady neprohráli, myslím, v té ligové části. Ligové části jsme prohráli, ale playoff jsme... No. To nevím, bavěduši. To si máte, no, to bylo... Počkej, tam se hrál, to finále jsem měl hrát offline. V případě, že by ses tam dostal, jak by to probíhalo? Jako, co rodiče třeba, to by ti tolerovali, nebo? My jsme už počítali, já jsem vždycky, tady tom disky jsme počítali jako s tou horší variantou, takže jsme počítali, že kdyby jsme se dostali, tak naskočí za mě Grancek. Mhm, jo takhle. Tyjo, Grancek. Jde vybojovat Katowice. Nejlepší sav, ty vole. No, už jsme tady podruhé zmínili ty rodiče, tak já se na to rovnou zeptám. Protože se k tomu stejně potom dostaneme. Tak co... Ty vole, to bylo hrozný, ale to bylo hodně špet, já se napiju, jo? Já taky. Kurva. Ty vole, ale. Když už jsme tady po několikáté zmínili ty rodiče, tak už se na to rovnou zeptám, ať se to potom k tomu nemusíme vracet. Já myslím, že to takhle má spousta lidí, že určitě nejsi jediný, do koho tady v tomhle rodiče nepodporují. Obecně rodiče mývají často zkreslené představy o tom, jak je to s hraním, jak je to celkově tady s tím e-sport odvětvím. A mě by zajímalo, jak to probíhalo u tebe, co třeba u tebe, nebo jak to vlastně pokračovalo, jak to bylo od začátku a co byl třeba potom pro tebe ten, nebo pro ně spíš, ten zlom, kdy si řekli, ty vole, to může být fakt dobrý a fakt to nemusí být ztráta času a fakt se tím dá třeba i jednou uživit. No, tak poprvé to bylo, jak jsme se vlastně dostali z Nessus zrovna, jsme se dostali na nějakou lanku, to byla, myslím, Manchester nějaká, 2019, teď si nepamatuju, bylo 8 týmů, no tak já jsem jim to jako řekl. A vlastně mě byl v tu dobu 14, takže mě samozřejmě logicky nechtěli pustit, což dávalo jako smysl. Byl jsem z toho celkem smutný. Mm-hmm. Bylo to poprvé, tak jsem z toho byl celkem smutný, ale to jako pochopil jsem to potom. A vlastně vždycky pak se dostal ještě po druhý. To bylo s Toxem a Nambim, mám pocit, Venat, jo? Jo, to byl taky, jak jsi tam hrál vlastně s Grankem, Marskem, jak jsi tam hrál ty s Grankem a Toxem, tu lanku, jak se byli druhý. Jo, jsem saboval, no. Tak to vlastně to jsme měli být. To za tebe? Jsem saboval tenkrát? Granko saboval za mě a ty saboval za Nambio, nebo nějak tak to bylo. Jo, za Nambio, jo, takhle to bylo, no. Takže jinak bys tam vlastně byl, takže kdyby to bylo být správně, tak ty bys tam měl být ty, Nambi a Tox. No, tak v tu dobu tak jsem to radši už ani pak neskoušel. A pak byla Olimpiáda, na kterou jsem taky samozřejmě hrál na tajňačku večer. To bylo nedávno teďka, no. Jo. Relativně. 11 večer na tajňačku. A... po večerce, ty vole. Tak to se pak dostal na to. Vlastně se tam dostali. A... To jsi hrál s kým? S Lautým a... Lautým a Nalmonem. Mhm. Tak jsme tam to dostali, tak jsem to naším druhým dem řekl. A bylo tak, jako na začátku byli trošku naštvaní, že jsem jim to neřekl, ale no. Potom jako už se podívali na Decfipedii a to jsou dobrý peníze. A už to cinká, ty vole. No. No, tak potom vlastně ten den, co se to hrálo, tak no, já si to zapnu na televizi, to bylo úplně, wow, co se děje. Ty krásu. Tak jako, no my jsme se s ním jako bavili jako o těch týmech, jako kdo tam hraje, jako kdo to je. Mm-hmm. Tak vlastně mi fanili celou dobu. No a pak jak se to dohrálo, tak vlastně už to šlo nahoru. Potom jsem dostal nabídku o Sinners a už to bylo. Už je, teď jsme tady vlastně. Už je to plná podpora, každý turnaj. Ty kráso. To je, a že bylo to na tajňačku prostě, nebylo to něco, že by ti jako něco dovolili, prostě musel jsi to dokázat za jejich zády a musel jsi jim to prostě dokázat takhle, no. Mm-hmm. Jako, rozhodně se to já mohl vyřešit jinak, jako, že jsem se s nějakou ochotou bavit, ale já jsem v tu dobu byl scared z toho. Jako já se tě nedivím, jako asi nedivím. Já myslím, ale napadlo tě třeba, že budeš v půlce turnaje, v půlce té kvalifikace a přijdu ti do pokoje, že konec, jako co děláš na počítači, máš spát nebo něco takového, víš? Jakoby, takhle to asi nebylo, takhle, bál se z toho třeba, že to se stalo. Občas se to stalo, aha. Většinou. Jasně. No většinou, asi 60krát upřímně, ale... Párkrát se to stalo, no jasně no. Ale vždycky pár dnů bylo trošku na mě naštvání a pak se to uklidnilo. Nebylo to jakože úplně jako zaražení něčeho, za což jsem rád. OK. A co bys doporučil divákům, případně hráčům, kteří to mají podobně jako to máš, jako jsi to měl ty? Je něco, co bys jim doporučil, třeba ty bys na tom možná něco změnil, to, že bys se o tom s ním pobavil, kdyby jsi měl možnost jako znova to udělat, tak třeba co ti přijde jako nejlepší jako řešení tady v tomhle, jestli máš z toho nějaké zkušenosti jako takhle? Tak já mám dvě věci, které by mohly pomoct a to je jedna, co pomohla i trochu mě a to je, že si vezmete jako nějakého svého kamaráda nebo vašeho teammate, kterému klidně může být na 18 nebo jako někomu z organizace a ten si jako bude do hovoru s vašima rodičema jako vysvětlí vám jako v podstatě, co se děje, co to obnáší, jako co do toho chce. A nebo se o tom prostě bavit, prostě říct jako co k tomu cítíte, že vás to fakt baví a že jako to není jako, že prostě musíte podle mě, když tohle chcete jako dělat, tak musíte to mít jako úplnou prioritu, když to vaše rodiče nechce jako úplnou prioritu číslo 1. A spíš to jako soustředit i na školu trochu, nebo na cokoliv jiného, co vaši rodiče jako mají na prvním místě. A pak se o tom podle mě sama budou bavit, jestli ty výsledky budou dobré. Yes, souhlasím. Tady v tom určitě si myslím, že je hodně pravdy. Hlavně prostě pokud chcete něco takového dělat, tak určitě jako pomůže a rodiče vás v tom třeba nepodporují, tak určitě pomůže třeba jim dát třeba, nebo navrhnout jim to, že budete lepší ve škole, budete se víc snažit v té škole, ale na oplátku třeba vás mohli třeba za odměnu nechat jako prostě trénovat, nebo jako je to fakt o tom, že se můžete s ním pobavit a pokud zaberete ve škole, což není tak hrozný, když vás potom na oplátku nechají, když potom uvidí ty výsledky prostě v té škole, tak potom si myslím, že by nemůže být problém prostě vás nechat trénovat nebo dělat to, co vás baví, ať už je to sport, anebo ať už je to e-sport. Navíc v téhle doba se pořád posouvá kupředu a tady tohle bude čím dál tím častější. Jsem zvědavý obecně, jak se to bude vyvíjet v dalších letech, protože no už teďka ta generace, co teďka dorůstá, prostě co teďka ty děti vlastně, ty hráči po tobě, co budou teďka vlastně kolem těch 10 let třeba teďka, nebo 12, 13 prostě teďka, co budou, tak to budou. To jsou už teďka hrozní hráči prostě, a není to jak to bylo tenkrát. Tenkrát to byl Minecraft, ale teďka už je to Fortnite a je toho mnohem víc prostě. Tenkrát to bylo trošku ještě něco jiného, ale teďka s tím rodiče budou procházet čím dál jako víc podle mě jako. A myslím, že v budoucnu to bude jako lepší a lepší, protože ty rodiče budou zase mladší a mladší, že jo, potom a myslím, že tohle budou tolerovat mnohem líp jako potom už časem. Tam musí jako dostat do mainstreamu a pak už podle mě to ještě, když vlastně budou ti hráči budou jako rodiče, že jo, takže to jako samozřejmě, podle mě to jako budou více chápat ty věci, takže se to určitě, posune nahoru. Co bereš jako svůj největší úspěch zatím buď jako tým, nebo buď tým, no takhle, řekni týmovej a řekni třeba i tvůj osobní. Tak osobní určitě olympiáda, umístění. Mm-hmm. A týmovej to bude nedávná RLCS kvalifikace podle mě. Mm-hmm. Protože jsme se dostali do top 16 vlastně, druhého dne, jestli se nepletu. Mm-hmm, což vlastně od nás vůbec nikdo nečekal. A jsme to celkem pišní na ten výsledek. Já to tady mám taky napsáno, právě ten váš poslední rán, co jste měli v kvalifikaci. A jinak ještě k té olympiádě, to jste skončili kolikátí? To byly dvě skupiny po 4, takže 5-6, no. 5-6. To je hodně nice, no jako, ale vyšla docela ta skupina tenkrát. Že se tam no, to jsme se divili, my jsme čekali, že chytneme nějakou úplně hrozně těžkou skupinu, vlastně jsme dostali jenom Británii a dva týmy, jeden tým, co jsme měli porazit a druhý, na který jsme měli jako šanci. Takže vlastně to jsme měli celkem štěstí v těch skupinách. No. Mm-hmm. Si pamatuju, že jsem koukal, no. Fandil jsem. A jinak teda ten týmový úspěch, to tady mám taky napsaný, to se týká té kvalifikace RLCS. Kde se teda, skončili se top 16, nebo jste mohli skončit top 16? No, když se to veme jako ta day 2 kvalifikace přímo ten den, tak jsme byli top 16 ta kvalifikace, a když se k tomu přičte i těch dalších jako týmů, jako v RLCS za day 3, což tam jsou, tak to je nějak top 32 v celé Evropě, což je jako... To je hodně dobrý, no. Takže kolik vám zbývalo vlastně na Day 3? To vám zbývala jedna výhra? A byli byste Day 3? Zbýval nám jedna výhra série a jeden gól. Takže v podstatě... Vy jste prohráli sérii vlastně Game 5 Overtime. A já jsem něco od Elka už slyšel, no. Jak to bylo v té sérii? Tam prej bylo i dost unlucky faktorů. No, já jsem to streamoval na Sinners kanál a vlastně v druhé hře jsem dostával jako 150 ping a 12 FPS spiky, takže to jsme prohráli a pak jsme jako ten Game 5 Overtime, vlastně se iPad začal lagovat zase, takže jako... Krása, no. Jako je to unlucky, ale pak když si to vemeš, tak ten tým, co nás porazil, pak byl hru od main eventu, což je jakoby... Šilený, no. Jako taky další obrovská dávka motivace do příště určitě týká, jaký jsou vaše cíle na Regional 3, chcete určitě dát ještě lepší výsledek, toto nepochybuju asi, no. Já bych se nebal říct, že jako bychom chtěli dát Day 3, no. Určitě. Teď po tomhle výsledku bude mít dobrý seeding, takže bychom tady vždycky mohli být i v upper bracketu, což znamená, že bychom mohli vlastně prohrát dvakrát. A což je vlastně i lepší, protože když vyhraješ jednou v upper bracketu, tak máš 2 šance na day 3, což je vlastně, nice. To je hodně jako comfort zóna. Mm-hmm, to jo, no, nám to zatím teda, my se pořád perem s tou poslední sérií taky, no, jako to, ale to je day 1, no. Takže naše cíle na to další jsou day 2, což... Nevím, mě přijde, kdyby bylo zakletej, kámo, protože už je to třeba teďka po 4. To je hrozně těžký bracket vždycky, no. Já nechápu, je to hratelný vždycky, ale vždycky ta poslední série, ty vole, úplně. Tam já si myslím, že když prolomíte ten day 2, tak pak už budete mít lepší seed, že vždycky máte hrozně těžký půl, se mi přijde. Že vždycky jste vy, vždycky jste 4., 3. seed a máte 4. seed většinou a pak máte tam prostě 3 jako dobrý týmy. Takže když to jedno prolomíte, tak prostě budete mít dobrý seed. A bude to lehčí, no. Jo, to teďka chceme dát určitě všechno, no, právě aby jsme to už prolomili a pak už to by to mohlo být jednodušší, no. Teďka do toho dáme všechno, no, do toho posledního regionu. Pak zase bude dlouhá pauza, takže teďka to musíme dát už. A vám samozřejmě držím palce, že to dáte taky, tu 3. A jste do toho fakt blízko, takže let's go. Jaký je tvůj cíl, případně jaký je tvůj sen? Ať už v herní kariéře nebo v osobní, vyber si. Tak momentální cíl je určitě se dostat do main eventu, což si myslím, že je possible. Jsme k tomu close už. Jsme tomu closer, než jsme byli kdykoliv předtím. A Dream je RLCS lanka, ale tak to je. To je ještě hodně práce, no. To je hodně, to je hodně velký dream, no. A ten má asi úplně každý, no, tady. Nebo jako všichni hráči, to prostě to je něco. A co teprve ho vyhrát ještě. No. Jako, to už je úplně jiný svět, no. Co třeba, nemáš třeba jako takový malý sen konečně na tu lanku? Obecně ne na tu CZSK, když už tam měl RLCS, takže určitě. To je tak bylo něco, co po čemu taky toužíš vyzkoušet. Jestli třeba zajímá tě, jestli jako budeš podávat lepší nebo horší výkony třeba, no. To je jako, no, to vlastně otazník. To jsem hodně přemýšlel a jako vůbec to nedokážu posoudit, ale já většinou hraju líp, když jsou nějaké stresové situace, ale to je těžký popsat, no. Já vůbec nemám zažitý, jak to funguje a jako vlastně ten feeling, no. Tak snad něco přijde letos určitě, doufám, že něco přijde už jako to. Mohlo by. Už to zase dlouho nebylo, no. Ať se něco domluví. Teď přijde jedna zajímavá otázka, taková trochu deep, kterou jsem tady zatím nikomu z hráčů nepoložil. Budeš první. Super. Tak, je něco, čeho ve své kariéře lituješ a kdybys mohl, tak bys to změnil? Kdybys mohl vrátit v čase? Rozhodně. To bylo zrovna to 2019, kdy já jsem byl vlastně na Discord serveru, na kterém byli lidi jako Jojo, Rice, Boy Cool, Xenical, ale to tady ti hráči, co teďka rozbíjí ostatní RLCS. A vlastně jsem měl i rank B+, tu dobu, což bylo celkem achievement na tu dobu. A vlastně mi bylo 14 a já jsem pak, jako já jsem trochu přestal tu hru, jako ne, prostě jsem se nesnažil jak předtím. Takže jsem jako trošku, vypustil jsem to trochu. A vlastně všichni ti lidi mě předběhli a v podstatě teď už jsou lepší než já. Když jsme byli v tu dobu na stejný, možná trošku jsem byl lepší než oni v tu dobu. To je asi co nejvíc, asi mě mrzí momentálně. Tyjo, no, za ním zamýšlím, tyjo. To jsi jako mě s nimi jenom jako i bavil, byl jsi jako v té, komunitě, vyloženě, že jsi jako, jste spolu hrávali třeba i rankedy a tak? Nebo jako ne úplně rankedy. Nebo to spíš X-meny a tak jakože. Jo, to byly private sixmeni v podstatě, ale jako bavil jsem se s nimi většinou i normálně, jako teď vlastně všichni ti mají rank A, hrajou za Keso, to je... Keso teďka vyhráli, že? Ten poslední, no, to je... To jsem byl hodně smutný. To jako, kámo, to jako jsem ani nevěřil tomu, že to jako, že já jsem je furt bral jako takový jako tým, který prostě jako patří tam, ale nedělali nic special prostě, nebo... Nedokázali nic special a teďka z ničeho nic, jako nevím, co se stalo, jako ty nějak sleduješ, nebo víš čím to třeba mohlo být? Jako, že to z ničeho nic. Já si zaprvé pamatuju, že Vatira ten měl jako totální jako boom, ten ještě si pamatuju, jak měl 50 serií na B+, pak dal za měsíc rank X a teď vyhrál RLCS jako to, Jojo, ten o něm se věděl, že bude dobrý, protože on byl dobrý už jak mu bylo 13, takže u něho se vlastně čekal na věk. A no, já Rice nemám moc rád, ale jako oni jsou prostě, oni jsou jako mechanický, což jako většinou bývají ti mladší hráči, ale oni hlavně, oni ví jak hrajou trojky, takže oni jsou mechanický a dokážou ty mechaniky dobře použít, aby to nebylo moc risky. Vlastně si tím dokážu pomoct navzájem. Já mám právě v plánu, mám to napsaný. Chci se podívat právě na to finále, já jsem na to tenkrát na to RLCS nekoukal, jak to teďka vyhráli, já chci se podívat na nějaký replay, protože mě mega zajímá, jak oni to hráli. Takže to mám určitě v plánu. Ty už jsi to koukal nějak, nebo? Ne, jo, dívali jsme se na Vatiru. Prostě jako jsme se dívali, že prostě dokáže mít jako totálně dobrý boost management, že většinou, že nikdy jsme si dělali sice na 1-2 replaye, ale za celé ty 2 replaye neměl pod 30 boost jako za celou dobu. A vlastně disky byly na správném místě, jako podle mě Vatira bude jako ještě top 3 tuto sezonu. Minimálně, jako Evropě určitě, na světě možná ne, to ještě bude potřeba trošku víc času. Otázka, jestli se dostane Langu, třeba tam by to mohl dokázat nějak. Jo, podle mě se dostanou. Což jako by mohl, jako bych mega přál, jako další takový nováček prostě. Čím víc takových nováčků, tím líp, jako no, musí se to pořád posouvat. Ať to není jak tady Enterprise, ty jsou furt v top 1 u nás, ale nikdo není schopný je porazit. No. Ty už by to už vy jako, ale oší, jako mohli byste už jako. No, jako už to jako to chce trošku jako už jim naložit trochu. No, chtělo. Vždycky je to close hrozně, no, jako. Já to jako rozhodu fakt jako jaký detaily vždycky. Ale tak snad už to přijde teďka, jo. Už jako, jsou tam moc dlouho. No, souhlasím. A myslím, že, že vám to taky hodně vadí, no, že na ně určitě máte, ale pořád ne a ne, to jako nějak jako konzistentně prolomit. Takže snad se to tak nějak povede. A doufám, že i nám. Časem. Jo, určitě. Co ty Afrí brány? Já tady mám jeden takový klipík. Ty moc na Twitchi klipu nemáš, ale jeden jsem tam našel a musím ho tady pustit, jako. Okay. Jako nebylo tak strašně, jako nemusím se tak bát, jako. Okay, když už jsem zmínil ty free branky, tak tady mám jeden fajn klip se Syraxového streamu. Tady si hnedka mrknem. Open. Okay, I'm actually worst player. No jo. Jako, stane se prostě, stane se to úplně každému, jako, teda mě častěji někdy, ale ale to je prostě něco, co se stane, může stát každému, prostě ne vždycky to vyjde, no. No a teďka můžu odpovědět, co ty Afrí brány, když jsme to viděli teď. Je to něco, co ti stává často? V vědičkách je to hrozný, ale ve trojkách už jako ne tak moc, není to úplně jak granko. Ale jako, je to jako, občas netrefím jednu. Občas, jo. Tak to je ještě v klidu, to není strašnýho. Dvakrát denně občas. Dvakrát denně. A tak vědičky, to je... To nikdo nevidí, to nestreamuje, to za ní, takže to se nikam nedostane. Snad teda. Mechanicky si na tom dost podobně, nejlíp líp, nevím, možná a spíš bych řekl stejně, jako Dave. Jste na tom dost mechanicky kvalitně dobře. To říct, jo. Prostě mechaničtí magoři. Yeah. Co proto musí člověk dělat, aby byl takhle mechanický, jako jsi ty? Mně přijde, že lidi o tom hrozně moc přemýšlí. Prostě, když něco se chceš naučit, tak musíš tomu dát čas a musíš to opakovat dokola, aby si stal tu masu memory. Takže já jsem vždycky, každý den si řekl, že jsem třeba budu dělat hodinu free preset, dejme tomu. Tak jsem prostě buď šel do nějakého custom tréninku, nebo jsem si to sám setupal ve freeplay a hodinu jsem dělal prostě flip resety. A prostě jsem experimentoval, že jednou jsem dal prostě normální, pak jsem dal třeba, já nevím, masty. Prostě jsem testoval jako, jak se mi to dotkne, nebo jak bude prostě ten balance s tím stane, když se to dotkne jako nějaké části auta. Prostě testoval jsi tu fyziku toho míče, s dotykem toho auta, no. Jo. Mhm. Takže vlastně prostě zkoušel jsi jako prostě free play, zkoušel z mechaniky. V custom trénincích to je taky možná i jednodušší, už prostě máš jednodušší ten setup. Nemusíš to furt dokola dělat, ale ve free play je to taky přirozenější. Každopádně jako na trénink té mechaniky je to určitě, jako ten custom trénink takový příjemný, to určitě. Jo. A je něco ještě dalšího, nějaký custom mapy nebo čistě free play custom tréninky, co pomohly tobě? Třeba jestli si jako chcete jako naučit třeba RL nebo car control, tak jsou dobrý taky ty ringy, ty workshop mapy od Letamíra a tady těch, nebo dribbling challenge, to je taky dobrý. Jako těch map je určitě na workshop hodně, třeba jako air dribble, nějaký levely nebo prostě shooting practice, ale prostě je to jenom o tom, že se to musí prostě nadrilovat do sebe. Když se zeptáte Justina, Vatiry, Joreuze a těch lidí, tak vám všichni řeknou, že prostě trénink. Není jako žádný cheat code na mechaniky. Je to jenom drill, no, je to prostě o tom drillu a Rocket League je prostě za mě jedna z nejtěžších her. Nepodobá se žádné jiné, nemáte absolutně žádný základ, začínáte od nuly, není to prostě jako ostatní her, že máte aspoň nějaký základ, kterého se můžete nějak odrazit, tady to je prostě úplně od začátku a stačí vám k tomu jenom to, abyste měli nějakou motivaci, hlavně vás to musí bavit a neřešit vůbec hodiny, neřešit čas, který do toho dáte prostě. Když vás něco baví, neřešíte, kolik času do toho dáte, prostě hrajete to, dokud vás to baví prostě a tohle všechno přijde samo, jenom není potřeba nic zbytečně nějak přemýšlet a dělat to, no, prostě pořád dokola a o tom je ten drill, no, jinak se to naučíte, no. Jak říkáš, ne, je to zbytečně o tom přemýšlet nějak složitě, no. Často se setkám prostě ať už v chatu nebo v komentářích, nebo ve zprávách mi lidi píšou, že je mám něco naučit, že je mám naučit flybrise, že je mám naučit ty vole lítat, prostě jako to se prostě nedá naučit, to se musí každý naučit sám, je to o té muscle memory, nikdo vás to nenaučí, jenom vy sami. Vy se můžete podívat, jak nejlépe to trénovat na videích a tak dále, tak. Ale každý se to musí naučit sám, takže tak. Máš nějakou oblíbenou mechaniku? Nejoblíbenější třeba? A proč? Double touch, protože vždycky je to clean prostě. I když třeba někdo jiný dá double touch, tak sice jako z jeho point of view to třeba vypadá blbě, ale když prostě jako třeba někdo jiný se na to dívá, tak double touch vypadá tak clean. Takže určitě double touch. Ale to třeba jsem čekal nějakou zajímavější mechaniku, ale double touch je takový základní prvek mechanický, který už je tady prostě od začátku snad. Jako, a jako neomrzí, jako neomrzí. No. Triple flip reset, tak by to samozřejmě nevadilo. To mi taky ne, to mi taky nevadilo, ty vole. Ještě jsem si ho nedal, kámo. Zatím jsem si dal double flip reset, ale triple teda ještě na ten čekám ještě. No. Jo. Jako čekal jsem právě nějaký ten flip reset třeba nebo tak. I když ono to je tak strašně... jak to říct, mě vypadlo takovýto slovo, vypadlo mi slovo teďka, ale je to taková záludná mechanika prostě, že... Někdy to vyjde, někdy ne, že to fakt potřebuješ mít, to může mít to nafetované jak chceš a stejně ne vždycky ten flip, když se dostaneš, to je právě tak záludný, tyjo, že to. Se tě než to řekl, protože někdy to se dokáže tak pojebat. Flip reset je asi moje druhá nejoblíbenější, když jako, protože vždycky ten feeling, když dostanu ten flip, vím, že vlastně už stačí do toho flipnout dobře a většinou to dopadne dobře. Máme se dobře dotknout tím podvozkem, no to prostě jsou jednoduchý flip resety, ale jsou i ty náročnější tači, které prostě jako jsou takový ty jako fakt to musíš úplně přesně jako tačnout, no. Takový ty, když na to dáš ze spoda, tak to je vždycky jednoduchý, no. Ale jakmile to musíš dát třeba nějak z vrchu, nebo je to vždycky nějak těžší. Každopádně double tap je prostě jako clean jako vždycky, a teďka v RLCS, že ani o double tap, tak ono jako čím dál se posouváš v té hře, prostě rankově, potom i v tom RLCS, tak i když v RLCS záněl double tap, tak každý stoupí, wow, prostě je to dobrý, jako vždycky to je hezky, nikdy to neomrzí asi, protože to je čím dál tím rychlejší a jako jak už v RLCS spadne double tap, tak už prostě víš, že no, tak to musí být dobrý play, protože na tom backboardu je vždycky někdo, tak to musí být vždycky být dobře zahraný, jinak jako na tom backboardu vždycky někdo je a máš po double tapu jako. Tam už je jako fakt málo, když se to stane, no, takže proto se to cení asi tak moc. Nebo pořád stejně dobře. Jaký máš názor na rule number 1? Respektuješ ho? Záleží, jaký rule number 1 máš na mysli, protože o tomhle je celkem debata. Ale no. Za mě... Já to mám takhle. Za mě rule number 1, že cardlock samozřejmě, ale first rule je, že se prostě balon musí držet na kapotě, když jsou 0 vteřin. Ale rule number 1... Myslel jsem ty auta, když se srazí a držíte cardlock, no prostě. Jako dodržuju to samozřejmě, když se to stane, ale v rankedech. Ne, jako kdybych hrál RLCS a měl bych rule number 1, tak to jako, to je prostě na nic. Prostě hraju o peníze, tak nebudu držet nějakou rule. Aby mě ostatní respektovali, no. Určitě jako v turnaji to přijde jako... Úplně jako... Byl jsem hodně zastánce toho, že to je, že jako držel jsem to i v turnaji někdy, ale... Po tom času jsem si to jako rozmyslel a je to fakt, že jako v turnaji přece hráš 3v3, prostě musíš tomu týmu pomoct, jako... Vy jako tým trénujete ve třech, ne ve dvou, tak to je prostě oslabení pro ten tým, takže spíš jako... Někomu to může pomoct, ale myslím si, že spoustě týmu to spíš jako uškodí, než pomůže, protože jste prostě na trénování hrát 3v3, jako se stane situace 2v2 a může být problém prostě. Nechceš asi z toho dostat gól, úplně jako, nechceš si to potom jako vyčítat, jo, protože... Tak je to docela blbost, no, jako v rankedech, jo, jak kdy, no, někdy jo, někdy ne, já už to teďka tak moc neřeším, protože jsem to hodně dodržoval a teď přijde, že to už vůbec jako... Že už to tak nehrotím prostě, že už to nehrotí ani nikdo, že už teďka se to fakt jako přijde, že se to porušuje normálně úplně, že už na to tak, už se setkám fakt čím dál častěji, že to na to lidi serou a už to moc neřeší, nevím jak ty. No já taky, čeho se tady neuvědomím, že to breaknu a vlastně teď je nový rule number 1, který dodržuju furt. No, jako to s tím 0 sekund balonem na kabotě, jo? Ne, je jeden hráč v komunitě, jeho jméno je Silent. Jo, vím, já už vím, co to je, jo, já to jsem dělal Twitter. Jsme velcí kamarádi s panem Silentem, vždycky mi píše krásné zprávy po zápase. Tak většinou, když ho chytnu do týmu, tak abandon. No zdar, vůbec se s tím netrápím. Nebo mu to potrlím, kdybych dostal nějaký velký ban už, když ho třeba chytnu víckrát po sobě. Silent je nejhorší, nejtoxičtější hráč z celé komunity, ne? Mám pocit. Jo. Ten už mi toho nastiboval, že mi udělá, že to už ani nepočítám. Ty vole. To už ani nemůžu myslet vážně, ty. Už to řekl tolik, to nemůžu ani dodržet, vole, už. OK. A máš nějaký svůj vzor? Nebo tým, kterým faníš v RLCS? RLCS asi Dignitas momentálně. To máme stejně. A vzor Joreuz, no. Proč? Podle mě má největší jako potenciál být nejlepší na světě, protože má asi top 3 mechaniky na světě, top 2, dejme tomu. A zároveň je prostě hraje to smart a líbí se mi prostě, že se nesnaží být jako moc flashy, ale že prostě dokáže použít ty mechaniky jako dobře. Právě, no, já jsem si třeba všiml, že jako vím, že je brutálně mechanicky nadaný, ale přijde, že už že to není tolik vidět teďka, že se fakt o to asi už tolik nesnaží, nebo jako nedává tomu ten effort takový jako třeba dřív a teďka to pro ně dělá tak akorát prostě, no. Jo. Že to ani není, jo, a právě jsem si říkal, že jo, je mega mechanická, teďka v poslední době už jsem tolik mechanik jako neviděl, jako viděl, ale není to tak jako dřív, že fakt tohle je pravda, že už není tolik flashy, jak býval, no. Že prostě, ale ne, že by neuměl, ale nepotřebuje, asi spíš ne. Jo, to je podle mě tím, že ty obrany si na to, čím více nějaká mechanika dělá, tak se na to prostě ti lidi zvyknou to bránit. Takže teď je vlastně už taká ta fáze, kdy i když jako dostaneš flip preset, tak většinou ti to jako v těch RLCS jako bloknou většinou. Jasně. Ale prostě to, co je dělá lepším, je, že oni ty mechaniky použijou prostě v tu chvíli, kdy ta obrana prostě má těžké to obránit. Mají jako awkward prostě, no. Jakože. Yeah, prostě použijou tomu ten mozek, aby to prostě mělo smysl ta mechanika, než jenom já umím flip preset, tak ho udělám a dostanem gól, no. A co z toho je? To není třeba furt v rankedech, to byla flip preset, vole, a to je všechno, vole, ale úplně useless, jako. Ničemu nepomůže. OK. A měl jsi někdy nějaký vzor na české komunitě, nebo když jsi začínal? No, jeho jméno je Marcek. Ty vole, jako napadlo mě to a říkal si, tak třeba to má aspoň Lautee nebo někdo takovej, ty vole. Pořád mám na profilu tvůj podpis. Fakt? Já vím, že byla nějaké video na Extatus kanále, jak se byl s Lauteem a Devonem, mám pocit, byla lanka nějaká. Jo. Tak bylo nějaké video z toho. Jo, taky ten pochod, ty vole, náš, ty vole. Jo. Nástup, ty vole. Nástupovka, ty vole. Potom... Nějaká lanka se hrála, viděl jsem, že Extatus tam všechny rozbíjí a viděl jsem Marcek, Marcek, ten streamuje, to je dobrý, ten bude dobrý hráč. OK, a já si teď pamatuju, ze streamu hodně, si pamatuju. A občas si hrál i nějaký, pamatuju si i z nějakých turnajů, i vánočních turnajů, to jsem mě schodil. A jako, pamatuju si tě právě jako hráče, který právě začínal a byl jsi takovej, no tenkrát byl, nevím, co byl tenkrát za rank, ale byl jsi prostě low rank jako, byl jsi low rank a... Champ. No, to je, no jo, bylo to nějak tak prostě, byl jsi takovej ten, že už se pomaličku jako prokousával dál a furt se snažil hledat ty příležitosti a... Tyba, mě nenapadlo, kam, že se to tak jako, kam se jako dostaneš, to je jako drsný, prostě přestala takhle zpětně, ještě fakt mám tu z toho chatu jako hráče, který si se mnou chtěl dát 1v1, jo, a prostě byl jsem tě jako má jako fanoušek, který prostě jako, který ho baví Rocket a prostě, jo, ale to kam se dostaneš, to je skvělý, no, tyba, to mě vůbec nikdy nenapadlo, to je. Třeba tak bude mít víc lidí, jako kdo mě sleduje teďka, víš, protože teďka těch lidí, co mě sleduje mnohem víc lidí teďka motivují tu hru hrát a jestli to takhle bude, tak to je úplně úžasný, tyjo, no. Jsem zvědavý, jak to kam to ty lidi dotáhnou. Já to trošku začínám bát, protože teď, když je Rocket League jako je na Epiku, tak vlastně třeba jako za 2 roky tady budou nějací 13letí nomé... To přijde. Mimozemšťani, co budou jako... Tak dobrý, že prostě nebude ani close proti ním hrát jako. Teďka jsou to mechanické děti. Teďka jsou mechanické děti, tady ty to je nejvíc scary prostě, co může být. No, takže přijdeš něco horšího, tyhle, to bude jako... To bude šílený. Tyjo, tak jo, tak super. To se netěším. No. Máš u vás v týmu nějakou speciální roli? Případně, jestli jsi spíš defenzivní nebo ofenzivní hráč? No, spíš jako to hrajem, že jsem jako spíš ten jako vzadu, ten více jako defenzivní. Hráš defenzivní, aha. Okay. Protože mi to vlastně, jako já tady úplně nechci jako říkat, co hrajem, ne, protože to... spíš jako, že ne, nemyslím jako v týmu, nemyslím jako co hrajete jako takhle vyloženě v týmu, ale spíš jako to beru tak jako, jak se bereš jako individuálně, jestli se cítíš jako lepší v obraně nebo v útoku, tak to myslím spíš. Tak určitě jsem lepší v útoku než v obraně, a protože jako mám mechaniky, ale nemám mozek většinou. Okay. Jako moje, někdy jako to je jenom neskutečný, jak někdy jsem špatný v obraně. Chci to odinstalovat občas, jak jsem špatný v té obraně, ale když se daří, tak trošku jsem dobrý v obraně. OK. Já jsem to nechtěl ukazovat teda, ale teďka jako nemám tady napsané, že bych to měl ukazovat, ale když jsi u té obrany, bych to normálně klidně něco ukázal, jako, aby jsme si to dokázali vybavit, jo? Ale okay. Chviličku. No ne. To blbý, že já nevím, co mě čeká. Dobře, abych byl fair, tak ti dám tady tu bídu a pak ti dám jeden moc hezký save, co jsi dal. Ok. Ať nejseš toho tak špatný. Go? Vyhrávám, ne? Ty vole, vedeš 7-6, jak dlouho to vydrží, ty vole. Omega Alpha konzola tituly. Ty krása. Já vím, že to bylo špatně, ale nevím prostě, co to bylo. No. Jako, stane se. To be fair. Já jsem taky čekal, že to in teda. No já jsem čekal, že to ten typek asi hitne, ale jako, no, nevím. Radši bych se o tohle nebavil už. A ty jsi na nulu jako, no, ty jsi jako, tam nebo, že, tam si to jako mohl touchnout jako před sebe nějak, ale by bylo těžký to follow-upnout potom, no. No. Já by ti ten boost stejně vystýloval, takže by tam bylo stejně těžký. To dalo brát. A teď teda ukážu ještě ten pěkný save. Oh, jsem ho klepnul. Wait. Co? Jsi posral, ne? Ty jsi posral. To byl životní pík, no. To je tohle. 2 roky zpátky, no, tyjo. To je asi nejlepší, tady to jsem dal, no, tebe. Ty vole. Tohle není moc častý, tady ty výkony. Tady bych třeba podotkl, že jsi asi dobrý defenzivní hráč, no. Někdy. Občas. Občas, no, se povede. No. Když jsem byl u toho Silenta, tak rovnou se zeptám, měl jsi někdy nějaký beefy? Kolik máme času? No tak, ty voláš tak, jako. tak jako... asi nějak jako nemusíš asi jako úplně každýho to dál, co tě napadne, tak klidně no, CZSK, jestli jsi měl. No. V začátku jsem byl hrozné dítě, takže mě CZSK nikdo neměl rád. To bylo. Ale pak už se to zlepšilo. Zrovna vím, že jsem měl beef s Lukášem, se kterým, jako s Dreamsem, se kterým jsem pak ho asi 2 měsíce později týmoval. Což bylo celkem funny. Elkem jsem měl určitě nějaký beef, jo, s Elkem jsem měl beef po SL. Cože? Jo, já jsem, Elkem, protože my jsme proti ním prohráli tu SL ligu, to lower finále. Tak já jsem byl hrozně naštvaný úplně, protože 7-0, jak jsme to, tak jsem napsal na Twitter, že jsme prohráli proti, teďka, jako, krásný 2 slova, takže, takže Elko byl celkem naštvaný. Jaký týden, možná i měsíc, no, určitě spíš měsíc, to jsme se neměli moc lásce, no. Ale těch beefů bylo i víc, prostě Rice, ten, s ním taky většinou vždycky v 1v1 jsme se jako porazili a on se mě pak blokl na Twitteru. Hodně lidí bylo prostě takový, co si mě blokoval na Twitteru. Takže jsi byl takovej hodně výřečnej. Jo, hodně výřečnej. Takže jsi byl toxic, prostě to řekni. No, prostě jsem, no byl no, toxic. Furt jsem toxic, ale v tu dobu to... A pozor. Furt jsem toxic, ale... Máme ho, hoši. Ale v tu dobu to bylo moc, no. Jako taky mi to občas ujalo, že? Taky mi to občas ujalo, no, ale tak ne, že bych byl jako... Já to si pamatuju. Neříkej to moc. Vůbec to nechci myslet. Já jsem měl horší, neboj. Nevím, jestli předhánět, kdo to měl horší, ale to je jako zase nechci. To je úplně nejlepší cesta. Dobrý, ale tak asi už je to lepší, ne, než dřív, jako. Jo, teď už. Jako pořád tam mám, pořád jako si někteří lidi řekne, Syrax, to je to toxické dítě. Ale jako už je to lepší. Teďka si říkají mechanické dítě. No, v Česku jo, v Evropě to je trošku těžší, no. No jasně, tam je to, no, tam to bude těžší. Tam je trošku jinak to ego udělaný, no. Mhm. Co ty a streamování, případně, jestli tě někdy nelákalo natáčet videa na YouTube? Já jsem dostal nový počítač. Takže jsem si řekl, že by to bylo dobrý. Tyjo, ale pak mi došlo, že... Jo. Jako skrz jako od rodičů jako dostal z vyloženě, jako, abys mohl podávat lepší výkony? Jo. Let's go, ty vole. No. Pak jsem dostal tuhle webku od bratra, takže jsem si řekl, že by to byl dobrý nápad, takže většinou, když hrám nějaký turnaj, tak to streamuju. A taky jsem přemýšlel, že bych začal jako, jak třeba dělají jako třeba ty nebo masty, jak dělají, že once nebo twos until I lose. Takže jakože bych to začal občas něco takového. Klidně. Si myslím, že by to bylo dobrý. Můžeš to zkusit určitě, jako minimálně uvidíš, jestli to bude bavit, protože fakt jako tady tohle jako chybí, no, jako už je tady něco takového chybí, prostě víc těch SSL hráčů tady chybí prostě, no. Jo. A ty lidi potřebují sledovat, nebo ti hráči, těm hráčům tohle mega pomůže, jako ještě když bude někdo CZSK. Tak jo, bylo by to nice. Takže super, že nad tím vůbec přemýšlíš. A však ti pak hodím promo v pohodě. Jo, to je úplně. Že natočíme spolu video prostě a pohoda, ne? Jo. Natočíme Tools Until I Lose. Tools Until We Lose, tak. A pohodička. To bude dobrý. Ok. No a takže ty streamy teďka rozjíždíš, když jak máte tady Twitch potom pod webkou, takže můžete klidně mrknout, případně budu dát nějakou tu sekvaldu, která bude teďka už brzy. Takže vám to neunikne, to určitě sledujte. A koho ty nejvíce sleduješ? Ať už stream nebo jestli YouTube? Jestli vůbec. Já teďka poslední dobou vždycky Rattles, Profix Ameriky, vždycky vydává Coms videa. RLCS, takže jako většinou si dám na to, nebo na tvé videa samozřejmě, že jo? No, já jsem to řekl, já jsem to přiznal teda. Ne, jako podívám se třeba na nějaké 2v2 Boomer mod, nedávno jsem viděl, to je Paca a Elko, to jsem viděl, to mě pobavilo, nebo tvoje stream highlighty, to jsou taky celkem funny. Okay. A jinak vlastně Rattles, Apparently Jack. Yes. Na zkoušení už ani moc ne, Taky ne, tak, jako nějak, tak. Teďka jsem taky začal koukat víc na Jacka, jako nejvíc asi teďka. Jo, já jsem byl hrozný squishy fanboy. Já mám ještě Cloud9 dress někde tam. Fakt, ty vole. Jo, jo. Nice. Zpátky, že jak vyhráli to RLCS, tak to jsem se fakt dělal do 3 rána. To bylo super. A pak postupem času, jako je to repetitivní. Od toho squishy, ano. To jo, no. Tam je to, to je pravda, no. To je pořád dokud to stejný a přijde, že nevymýšlení žádný nový content, že prostě tam hraje prostě, no. Taky vyjde nové auto, Omega. No, jo. New car is insane. jo, to vždycky. No, ty vole, a jedeš, no. To u mě moc nefunguje, jsem zjistil. Nemám tam 300 000 zhlédnutí, no, takže nic moc. No, co jsem chtěl říct teďka? No, že u Jacka to je taky, tak mě mega bavily ty komps, jako, že mají něco z toho RLCS, tak měli ten clean sweep třeba proti BDS, yeah. To bylo nice, co jsem koukal celý. To bylo, ten dostal ani gól, jako to bylo hustý. Bylo šílený, no. Se málo vidí, no, jako tohle. A streamy? Streamy, já jako taky spíš jako pros, teď. Ještě když streamoval, tak Jesse tam jsem byl vždycky. Proč se nestreamuje už, nevíš? Já nevím, já jsem se nedávno díval, on naposledy hrál Rocket League někdy v září nebo kdy, on už to fakt jako skoro nehraje. To je celkem škoda, ale byl hrozně funny. A momentálně přemýšlím, asi taky Jack, když třeba teď streamuje. Já jsem to asi stejně, no, tak Jack mě taky mega baví, no, i na streamu. Prostě. Jako, nevím, jestli to víš, ale to asi to budeš znát. On, nevím jak to dělá, ale on vybere někoho z chatu, nebo jestli to někdo claimne a hraje proti někomu 1v1 se ztrat co nejvíc gólu. To je tier 3 sub. Tier 3 sub? Ty vole. To je drsný, no. Kdyby právě, jsem taky přemýšlel, že by to mohl zkusit, tyjo, ale on tam fakt kámo dá třeba 27 gólů, jako, to jako. Strašně rekordy tam trhá, jako, ale u něj to, to je tak perfekt prostě ten gameplay, jako, že fakt mu vyjde úplně všechno dobře, jako tam to, bavilo mě hodně sledovat tady tenhle content, jako. A je taky asi dobrý na trénink, že prostě jako, fakt jako do toho dáš maximum prostě, já snažím se dát ze všeho ten gól, taky docela v klidu, sice ten obránce je takový jako, sotva jako skočí, ale. Že se líbí, že ten Jack to vždycky vysvětluje jinak tu hru, podle mě, že on to chápe trochu jinak a to se mi líbí. V podstatě. Já mi dělal hrozně dojem. Co děláš, když zrovna nehráš Rocket? Spím. OK. Simple odpověď. OK. Máš nějaký svůj oblíbený funny moment, co si pamatuješ? Já vím, že jsi nebyl na žádné offline akci, nebo tak, a vlastně už byl, vlastně už jsi viděl s klukama, nebo tak, tak jestli máš nějakou storku, kterou bys jako tady ze své kariéry zmínil? Tak určitě v podcení celkem, to byla topovka, to ty ušil výborně. To bylo asi, jako samozřejmě i v té práci to bylo jako neskutečný. A jako funny, jako online. Ani to nemusí být funny, jako, prostě klidně jako tady zmíním jakýkoliv prostě oblíbený moment ze své kariéry prostě. Já jsem tam když se to jmenovalo funny, worst, best moment, prostě můžeš si jako vybrat, co tobě jako, co tě napadne, no. Tak jako funny, podle mě byl i ten run, protože jako my jsme si to hrozně snažili, ale byla to jako, měli jsme jako hodně dobrou atmosféru, takže jsme se to i nasmáli občas. Yes. Takže to bylo taky celkem fun. A jako něco, že by jako úplně bylo nějak, že by jako bylo až tak funny, že by to byl jako top moment, tak to asi už nic jiného takového nemám. OK, pohodě. A už si blížíme pomaličku ke konci. Prosím tě, co bys doporučil, kdyby jsi mohl nějakou radu, klidně jednu nebo i více, co bys doporučil začínajícím hráčům nebo hráčům, kteří by chtěli být jednou jako ty, nejlepší? Tak určitě se nejdřív naučit, jak funguje rotace a tady ty věci. Potom se naučit určitě mechaniky, protože když nejdřív pochopíte ty rotace, tak to potom můžete už tomu připojit a nemusíte nejdřív, když se učíte ty mechaniky, tak potom dostanete strašně bad habitu, že prostě jdete na zdi, když máte být na zdi a prostě jste úplně mimo. se hodně stává většinou tady těm jako mladším hráčům. A podle mě jako určitě se nesnažit jako být jako nehrát to, protože se jako chcete být jako pro tým, abyste z toho měli peníze, ale spíš jako, že vás to baví. Určitě, než jako, že z toho chcete mít hned kariéru, ale spíš, že vás to baví a ono to pak postupem času přijde. Mhm, OK. To říkám pořád, jo, že v prvé řadě vás to musí bavit, jinak strašně budete vnímat ten čas a budete to strašně hrotit zbytečně, ale o tom to vůbec není, jako pokud vás něco baví, tak to prostě vždycky přijde nějak samo. Já jsem taky začínal prostě, že to byla prostě, byl to fotbal s autama. Jednoduše nic jsem to nehledal, jako vůbec. Sledoval jsem e-sport, ale ne, napadlo mě, že teda Rocket a jako vůbec tady tě nepřemýšlela. Vždycky to přijde samo, vždycky, jako. Vy máte tu výhodu teďka, guys, že máte i možnost sledovat ty český nějaký, no, tak content creator tady není tolik, jo. Jsem tady já, je tady Sako a není tady toho tolik, ale je tady samozřejmě z toho spoustu víc i z té Evropy a tak dále, co vám můžou dost jako pomoct, i když třeba neumíte úplně anglicky, tak ta angličtina není tak složitá u toho Rocketu, tam pokud máte například ten Flakes, prostě to vyslovuje strašně jako simple, ani nemusíte chápat, co říkat, on to ukazuje už jenom tím pohybem toho auta, tím, co on vlastně dělá s tím autem, tak pochopí to člověk, co neumí úplně dobře anglicky, takže je to docela jako v pohodě, není to nějak nic těžkého na pochopení. OK, tak věřím, že si z toho něco guys vezmete, tady z toho povídání, co nejme se Syraxem, nám zbývá poslední část tady toho podcastu, vždycky na závěr mám hru, Team Demo Ranked, to určitě znáš. Pro z vás, co třeba slyší poprvé, tak je to vlastně na způsob hry Mary Fuck Kill, kdy je to jenom předěláno Rocket League verze. Tým znamená zkrátka, že s někým takhle. Já řeknu nějaký tým, vyjmenu ty hráče a Syrax bude muset vybrat, s kým by tým upnul, koho by zničil a s kým by dala rankedy, takže mrknem na to, mám tady zase CZSK týmy, jako první tady mám Dynamo Eklot, kde hraje Morimat, Getty a Ems. Tak dejte Dema Matesovi, protože s tím už nezvládnu týmovat ani v dva dny. Nedokážu ho poslouchat. Začínáme z hurta teda. Okay. Ranked bych si zahrál s Morim asi. Protože jako fan týpek, je s ním sranda. A tým bych dal s Getem, protože z nich přijde nejlepší. Okay. Další tým je Enterprise. Lautee, Nalmon, Dave. Tohle je těžký. No. Tak asi začneme týmem. A já bych dal tým s Lauteem, protože jsem s ním dal dobře na té olympiádě. A dokáže jako hodně toho někoho naučit. Přijde mi, že je jako fakt hodně smart. Ranked bych zahrál s Davem, protože Dave by mě potahal nahoru. A Nalmon mi zbyl, no, co mám dělat, tak mu dám demo. OK. Poslední tým DGG, CZSK, a ty Bloody Shadow. Tohle asi nejtěžší, no, ale tým bych dal asi s Altim, no. Protože myslím si taky má dobré mechaniky, má taky potenciál. Hráli jste vůbec spolu někde nějak, jako? Nebo? V týmu ne, ale jako... Jo, hráli jsme jako hrajeme spolu občas dvojky. Teďka jako, ale třeba dřív vím, že i Alty i Bloody jako tenkrát začínali, taky se museli teprve prokousat tou scénou, jo. Ale jestli jako tam jste spolu nějak, na sebe nějak narazili jako takhle. Jo, já jsem hrál s Altym ještě, když byl trošku, ještě když ani nebyl v Universe, jak jste byli. Pak se mnou nebavil a pak se začali bavit, takže to. Okay. Tak demo bych dal Shadowovi a Ranked bych hrál s Bladem, že ten taky je Ranked maniak. Okay. Tak jo, to byly CDSK týmy, zbývá tady 3 týmy, mám tady EUNA a jeden nový region, výjimečně. Ojoj. Okay. Začneme rovnou tím regionem, je to SRG, TRK, Oukalit a Ahmad, tak pojď. Okay, nemůžu dát všem demo, jo, hrozně. Okay. Pojď. No. Je přijde, že oni jsou všichni hrozně dobří, já někomu mám dát demo, ale tým určitě s Kalidem, Protože ten je jako sice má asi horší mechaniky než ti dva, ale prostě je z nich nejlepší, protože jako jedničkár samozřejmě a to. To by jednalo dlouho. Já si vůbec dokážu vybrat mezi tý Harkem a Ahmadem, ale podle zkušeností bych spíš dal, jako asi bych dal dobu Tiarkejovi, no, protože ten je vždycky na mě, jo? Okay. Je, protože ten je vždycky na mě než to nej v rankedech. A Ahmad většinou mi na tebe jako úplně každý vole, ale. Jo. Jako Ahmad mi občas dají nice shot, takže jako s tím bych si dal ranked. Nice. Tak to je jasná volba. EU tým Dignitas. To jsem zvědavý, protože už si tady jmenoval, si sleduješ Jacka, Joreuz je tvůj vzor, takže ty používáš si Scrap, dostane to demo, ale nechám to na tebe. Scrap demo a apparently Jack rankedy a Joreuz tým. To se dalo čekat asi takhle nějak. A poslední tým je NA a to je SSG, Space Station Gaming, Arsenal Retals, jak se čte? Retals. A Daniel. To je asi mi nejoblíbenější NA tým, takže jste dobře to typl momentálně. Tak demo bych dal Retalsovi, protože on je sice jako, on má jako výbornou mentalitu jako týmově, ale je z nich nejhorší podle mě. Ranked bych dal s Arsenálem, protože ten je tak funny, že to je normálně neskutečný. Yes. To je asi jeden z nejvíc funny lidí v RL a týmal bych s Danielem. Ten je teďka nový, no. Ten je šíleně dobrý. Ten by mě potáhl. O tom zase nikdo nevěděl, zase boom a jako já jsem měl taky vůbec neslyšel dřív jako moc, ale teď jako dostal šanci a hraje dobře jak svině, no. Takže toho vidíš jak v budoucnu, Daniela? Podle mě bude nejlepší v Americe. Ještě tento rok podle mě, protože už teď jak se na něho dívám, tak on hraje s takovým klidem v tom RLCS, což já bych nezvládl. To nedám ani v té kvaldě. Já neumím hrát klidu ani v té kvaldě, on úplně v klidu hraje jako na mainstreamu proti FaZe klanu. A prostě jako on je už teď podle mě na úrovni, že by mohl být jako klidně místo někoho z těch, co jsou ve FaZe klanu. Takže podle mě určitě bude jako určitě bude nejlepší v Americe. Ty vole, no, jako i ten, jak šel do FaZe ten Seepickle, tak to už jako tomu taky dost pomohli, teďka hrajou taky mega dobře. Myslíš, že je lepší Seepickle nebo Daniel? Káby tam myslím, že to byla třeba i lepší volba do FaZe, Daniel? Daniel. Okay. Já bych taky řekl. Já si myslím, že FaZe k sobě nehodí, ale kdybych si měl vybrat, tak Daniel. OK. Tak jo, to bylo asi, je to jeden z kratších podcastů, já myslím, že už jste zvykli na 2 hodinky, ale já si myslím, že dneska byl to dost fajn pokec, bylo to takový dost to jako odsejpalo, jako řekl bych, že to bylo jako v klidu i na poslouchání, že ta hodinka 20 úplně v pohodě stačí. Já jsem si to moc užil a děkuju, že si přijmu pozvání, že jsi tady došel pokecat a guys, to bylo teda 7. podcast, děkuju moc, že jste poslouchali, nebo že jste koukali. Připomínám ještě, že máte možnost kouknout, nebo teda máte možnost poslechnout spoty. Můžu to říct normálně, prosím. Máte možnost tenhle podcast poslouchat i na Spotify, takže určitě vám nechám odkaz Musím se závěr tak dojebat. Můžu? Připomínám, že tenhle podcast můžete poslouchat i na Spotify, nebo tady na YouTube. Určitě si, co je pro vás lepší, ale ta možnost tady je. Dole v popisku máte naše sociální sítě, stejně jako tady pod našima webkama, takže určitě na to mrkněte, hoďte tam follow, nic tam neunikne, ať už moje videa, streamy, nějaké soutěže, merch, anebo tady už Syraxu nějaké ta RLCS skvalda, kde už se snad teďka příště probují dál, takže určitě to sledujte a ať vám nic neunikne. Tak jo, nebudu to dál okecávat. Děkuji ještě jednou moc, že jste poslouchali, že jste koukali a že mě podporujete. Když vás tyhle podcasty baví, hoďte určitě like, ať je zase co nejdřív další podcast. Klidně hoďte nějaké tipy do komentářů, koho byste chtěli vidět dál a my se učíme. Mějte se krásně a u dalšího podcastu nebo videa. Čus!